Nazdárek bando, vítám vás tady při sobotě, krásného večera, vítám tady Cheesebua a samozřejmě vítám i Luxolena, se kterým by vůbec tady ten stream nebyl samozřejmě, takže ahoj. Nazdár, čau všichni, čau Cheesebu. Tenhle úvod miluju, to jsem rád, ale samozřejmě vždycky čekáš na to, až ten úvod zmizí a objevím se já, takže Cheesebu, nazdár. Je zdar Luxolene, nazdár, nazdár. Hrál si to Napoleona dneska, jsem koukal, že jsi tam někoho hledal. A chtěl ses tam ptát Luxolena na něco, ne? Pokud se nepletu. Mně? Aha. Jo, na něco. Nevím, něco tam psal s Luxolenem, tak třeba to tady napíše a budeme vědět. No nic, v dnešním díle v dnešním streamu už se pomalinku přiblížíme Římu, což je super. Luxolen ten už je na cestě se všema armádama, co tady má k dispozici. Takže co nejdříve zautočí na Afriku, což by měla být hračka podle mě, tady budou mít tak dvě armády, si myslím. A já půjdu z vršku a já těch armád tam budu mít tolik, že ten Řím nebude vědět co dřív. No jo, budu potřebovat pomoc v kampani, tak se ptej, hele, ptej se, nebo mu napiš potom soukromně, domluvte se. No jo, klidně napiš na Discord, či zbude, jak se dohodneme. Tak, já si tady dám něco na to, abych tady měl pořádek dobrý. Armády začnu asi v příštím tahu přesouvat, dokud se mi to tady trošku neuklidní. Tady horší je, že mám ještě ty žoldáky, blbý. Ale propustit je nemůžu, protože jsem na nule s pořádkem. Kruci písek. Tak si tam dej zase nějakou tutu, ne? Mě tam, jak jsem tam měl ty rebely, víš, tak oni mi to tam trošku zkomplikovali, ale... No říkám, tak tam uspořádej zase hry. Asi jo. Když máš rodinu, rozrostou, tak vem nějakou manželku nebo někoho a pošli je tam, ať už pořádají hry a můj to zvednou. Slezko. Jo. Zvýšili veřejný pořádek, super. Jsem si říkal, tady na to klikám a nic. A udělala se mi druhá strana. To je průser. Riziko 42%, no vida. To jsem potřeboval. Klan železné sekery je tady, dobrá. Tak to je pohodě, to mám docela pokrytý. Čísbu nevím, v této situaci je to docela, já myslím, spíš seš nějaký, máš nějaký technický problém. Tohle je takový jako problém, že to budeš muset prostě vybojovat. A pobít je, anebo víš co, že jo. Jako tři frakce. Co mám dělat, záleží. Když mi vyhlásili válku tři frakce a mají tři prdele armád a já 120 za kolo? Tak jako nechci být posel jako špatný zpráv, ale je hotovo. Pokud nebudeš super mega generál, který ty dvě armády vyřídí a tu třetí třeba aspoň nějak načne, tak... Ale já se pro jistotu stáhnu, jestli se mi to tady zbouří, tak ať jsem připravený. Tak víš co, Patragon to všechno hraje na tu velmi lehkou obtížnost, že jo? On jenom jako vždycky ukáže na začátku, že tam má tu hard, ale pak to přepne, takže to na to se můžeš koukat jako čísbu. Patras, ty jsi u těch Venédů měl lehký začátek. Jo, já si vždycky většinou hledám easy kampaně a všechny tady ty hry, co hraju, tak je to v pohodě. Obrané spojenectví s Icenama za 8 klacků. Ale já mám s nima obraný, takže dej si s nima, co chceš. Oni podle mě nás nezraděj, takže bude v klidu. Vypadaj, že ne, no. Tak já jim taky věnuju ještě nějaký peníze. Tak tam vydržej, kluci. Ale rozhodně si tři frakce ti vyhlásili válku a máš 120 za kolo, tak si myslím, že s tím to jako moc toho neuděláš už, no. Tak záleží na tom, jakou máš armádu, Cheesebu. Jestli máš dobrou armádu, silnou, tak bys mohl ještě mohl se ještě odrazit a pak by si mohl získat nějaký prachy, no. Že by si ještě třeba něco někde eventuálně dobil. Zase na druhou stranu, v takových situacích jsem byl taky hodněkrát, ale vždycky jsem měl nějakou dobrou armádu, takže se mi vždycky jako povedlo třeba, já nevím, zničit jim dvě armády, uzavřít s nima mír, pak jsem se věnoval dalším, nebo víš, takhle jako, záleží jak seš na tom. Můžeš nám to případně vyfotit a poslat, jak to vypadá. Přesně tak, to je dost důležitý, ne? Hodně důležitý. Jako pokud ti vyhlásila válku nějaká frakce, co je od tebe
200 světelných let, tak jako bych se vůbec toho jako nenervoval, ale jestli máš ty tři frakce a jsou vedle tebe, tak bych asi nevěděl, no. No to můžu, hele, klidně to vyfoť, pošli nám to na Discord soukromně nebo kamkoliv. Hele, jsme sousedé, no, tak to je pluse, no. To je blbý, no. Mě spíš to je, se mi to zase zbouří tady, ty vole, ty strany blbý. Ani nevím, kdy mi vznikla ta strana. Mě tady se jako vznikla druhá strana a vzpomněl jsem se na tebe, protože se mi tam objevil šéfík z žízní pomoci, tak jsem ho zabil, objevil se další, tak jsem ho zabil, pak za další, tak jsem ho zabil. A nekecám ti, zabil jsem jich snad asi 10 a furt mají žízeň pomoci, všichni prostě, každý, kdo se objeví. Takže bohužel tam budu muset nechat asi. Strana má minus 130, takže je téměř jistota, že se otrhne. Ale... ale je to z jednoho směru, takže z východu stáhnu armádu a zkusím je vypleskat. Ale pokud je to z jednoho stranu, z jedné strany, tak se to dá. Případně vlez do města a braň. Tam máš největší šanci prostě vymlátit, porazit. A když se ti to povede, tak okamžitě s nima zkus dát nějakou tu dohodu. To je tak jediný, jako co ti poradím, jako to je těžko říct. Ale klidně to vyfoť. Rád se podívám. Rád se podívám, rád zkouknu, jak seš na tom. Taky záleží, jak jsi to rozehrál, že jo? Jestli už jsi to blbě rozehrál, tak je možný, že ta jedna armáda stačit nebude. No. Mikele, vítej tady u nás a děkuji ti, že jsi přidal do naší legie. Den je už skončil, jo? Jsi tady. Mám tři neúplné armády. Hele, tak z toho udělej třeba dvě nebo jednu nějakou pořádnou. Ušetříš tím peníze a je zbytečný, aby si měl tři armády, ale měl by si ještě jakoby nějak rozkouskovaný. Jsi jenom ty veterány, ty, co máš vycvičený, nebo nějaký ty silné jednotky, takový ty srandisty, propust všechny lehké jednotky, udělej z toho prostě jednu armádu a s tou je rozdrť. Rozhodně. Zároveň získáš nějaký peníze, když propustíš ty vojáky, tak ti stoupne trošku příjem. A když je porazíš, tak taky ztratíš nějaký vojáky, takže ti ještě víc stoupne příjem. A pak postav něco, co ti prostě dá peníze. No. A nebo se snaž postavit nějaký další vojáky, kterýma potom dobiješ jejich město, aby ti stoupnul příjem. Ale musíš se pohnout, jak zůstaneš stát na místě, tak si skončil. Tak Luxolene, teď se jako moc si nepovídej, hraj, jo, hlavně hraj. Já hraju. Víš, že dvě věci, jako dvě věci nezvládáš. Já si dělám ekonomiku, neboj se. A Mikele, jak mu to šlo vůbec? Porazil teď toho, jak se nechal vlastně jakoby rašovat. Něco s domkama tam pokazil, dal tam ten mlýn vlastně, tak jestli to zvládnul vyhrát nebo prohrál. Ale je na hovno, že když chci mít dobrou kavošku, tak musím žoldáky. Ale ono i s tou horší jízdou dokážeš jako něco udělat. Když budeš bouchat do zad, tak většinou. Ale většinou, jak jsem to tam psal i klukům, co hrajou teď tu společnou kampaň, tak ta jízda většinou, co je, tak je nejlepší si ji nechat až na závěr. Takže pokud veškerou pěchotu na vás pošlou, tak se zbaví střeleckých jednotek, což je základ, a pak případně chargeovat do zad a ta morálka se zlomí. Ale rozhodně nechargeovat nebo nebojovat s tou jízdou. Ta jízda z začátku je fakt marná. No jo, ale harcovnická je nic. Ne, hele, na ty střelce bohatě stačí. Harcovnická. A pak na to, aby si chargeoval dozad, to taky stačí. A jak mám zvýšit oddanost u generálu? No, tak zvýšíš to tím, že máš svého krále, nebo takhle, tak dáš zajistit věrnost. Případně jim dáš nějaký úřady a můžeš jim dát i nějaký ty družiny, co mají. Tam je většinou autorita plus 2 nebo takovýhle. Většinou každý generál tam má vlastně jakoby ty schopnosti nebo dovednosti a nahoře družina a tam vlastně dáš to, co potřebuješ. A za koho vlastně hraješ vůbec? To si nepsal, pokud se nepletu. Jen jestli se nepletu teda.
Hele, dobrý je, že pokud se mi ta strana odtrhne, tak se mi odtrhne jenom tady ve dvou provinciích a mám je přímo tady u sebe, takže je to v pohodě. A možná je budu provokovat, aby se tak stalo. Jo, za Venedy. Jakože já jsem měl ten začátek jednoduchý a ty ho máš zrovna těžký, jo. To je divný, já myslím, že oba dva máme stejný začátek. I když je pravda, že ta diplomacie je asi jakoby v každý kampani jiná. Že když si zahraju za Venedy první, tak třeba ta vedlejší frakce mi vyhlásí válku a když tu kampaň nám znova, tak vlastně ta frakce mi to vyhlásit ani nemusí. Takže jo. Vyfoť mi to, já se podívám. Podívám se. Ahoj, dneska jen krátce. Denny, vítej. Tak co, hele, zvládnul jsi tu bitvu poslední. Ještě jsem tam chvilku koukal, jak jsi tam dal ten mlýn. Já jsem se tady ptal Mikela, ale už mi neodepsal. Prostě furt a furt práce. Nezvládl. Nevadí. Hele, rozhodně, jo. Oni do tebe občas rejpou, což jsem si všimnul, ale hraj to podle sebe. Jak jsi zvyklý, jak to umíš. Pokud máš civku rád, kméry, hraj kméry. Já myslím, že na té Arabce je úplně jedno, za koho hraješ, ale to je můj amatérský jako názor. Ale na to, aby si udělal za kméry oštěpy, nebo si vzal franky a udělal tam oštěpy, je to podobný. Akorát, že tam mají nějaký ty bonusy, ale pokud zvládneš ty jednotky trošku líp ovládat, tak ho ustřílí stejně. Řekl jsi 30 minut. Ale koukám, ty nehraješ rankedy, viď? Nechce se ti vůbec hrát. Musím trénovat a odnaučit se ty chyby v jednotkách. Já jsem na eko prostě, jinak zdár, mailo, na zdár, vítej. Hele, Denny hraje Age of Empires. Závodně, samozřejmě. Snaží se to hrát, hele, každý den, aby došel do té nejvyšší ligy a porážel ty největší mistry. Tyli jsem naposled viděl, keď měl jednu provincii, zdravím, Dragone, nazdár, vítej. Jo, teď už toho máme dost. Teď už je to docela v pohodě. Jinak vítej, taky jsem tě dlouho neviděl. Ale Denny rozhodně klid, hele. Já bych nenervoval, ale je to zbytečný. Když prohraješ, vezmeš si z toho vždycky ponaučení, je to v pohodě. Jo, chtěl bych to hrát profesionálně a zároveň streamovat, hezky. Jestli máš takovýhle cíle to hrát závodně, my rozhodně jako to budeme chtít s Kenčinem hrát tak jako spíš pro prdel, nebo já určitě. Tím, že mě to baví, dobrý nikdy nebudu, ale chci to prostě hrát, že mě to baví. Co jsem se naučil, že když jsem prohrál, vzal jsem to sportovně, řekl jsem prostě byl lepší, dělal lepší věci a vůbec toho nenervuju nějak. Dlouho jsem nebyl, já vím. Koukal jsem, že se věnuješ Trotovi a ne nám. Ne, Paťas, ty jsi legenda a já jsem úplný hovno. Ale já to spíš hraju pro prdel a spíš to hraju jako s partou, nebo 2v2, 3v3. 1v1 hrát nechci, protože mi to nebaví a dostával bych furt na prdel. Takže to bych se nervoval. A kámo, v turnaji jsem nervoval snad všechny zápasy. Hele, měl jsem taky takový, že když jsem to zapnul a hrál jsem proti němu, tak jsem měl docela nervy a pomalu jsem mu to vykouřil 4 cigarety. Návrat z mise, super. Vysoká šance na odtržení, výborně, to jsme chtěli. Tak, potřebuji zjistit, kde to přesně je. Takže, je to v Belgii. Takže já si z města odejdu. Tak, dám si tady nájezd, trošku si to tady zkomplikuju. A další je Magna Germánie zrovna, jo. To je docela průser. Takže já odsaď odejdu. Vlezu ještě sem. Jo, to bychom měli zvládnout.
Hele, letí makat zase, mějte se kluci, jak se daří. By mě zajímalo, jak makáš teď, hele, v 10 večer. Jinak měj se hezky, moc krát ti děkuju, se stavil a ahoj. Čau, čau. Nejvíc Davide, tak většinou, když si bojoval někde jakoby víc bitev, tak si nervoval, že jo? Vždy den předem jsem od něj dostal výklep a následující den dostal on. To tak bývá, no. Jsem při babke s Ludem Rom 2, při Trotovi, Empire při Kenčinovi, Atilu při tebe, ale to je klasika, jedna armáda proti třem, jo, jo, jo. Hele, já jsem rád, že to dokážu vyhrát, ale to mě úplně strašně těší. Většina lidí by zautočila na ně a rozdala se to na poli, což je úplně nesmysl. Z jednou armádu většinou tři armády neporazíš. Jo, pokud bys je měl úplně elitní, asi neříkám nic, ale jinak... Jinak je to fakt o hubu. Sarmaty jsem na tom špatně s jídlem, to nevadí. Slezko, Slezko, Slezko. Si dám něco na veřejný pořádek. Hercínie. Rozšíříme. Jo, tohle je v pohodě. Ale on to docela dobře udělaný. Já si teda dám vybudovat další armádu, aby jsme mohli potom poslat na ten Řím. Dám si tam přísežníky. 2, 4, 5. Nevím, jestli dělá ty kmenový, hele. Co Luxolene? Dělá kmenový nebo ne? Já vůbec nevím, čoče. Já tam nevidím na tom mobilu ty staty takhle, to je moc malinký. Počkej, já se ještě s někým uzavřu nějakou dohodu. Come, my friend. Speak. A dohoda. 630 dám, abych nežral. Ono ale není dobré hrá furt jenom furt s tím samým. To není, no. Hlavně tím, že hrajete vlastně ten, nebo hráli jste ten turnaj a budeš hrát proti tomu samému, tak můžeš prostě čekat, že na něj narazíš a on už tě bude znát. Masakr, no jde jich 6000 a ztráty 5000 plus, jo, jo, jo. Já většinou proto tam mám tu jízdu, i když teda zrovna za ty Čechy mám tu jízdu úplně marnou, jako úplně zbytečná jízda harcovnická, jak se tady rozčiluje čízbu. Ale i tak, na ty střelecké jednotky to stačí, pokud s ní dobře manévruješ, tak dokážeš zneškodnit i několik jízdních. A na ty charge dozad, nebo na to čištění, když jim prchají jednotky, to bohatě stačí. Viděl jsem cápka, co si jednou rozbil 8000 vojáků, on měl jen 2000. To jsem měl taky, ale jenom čistě při obraně. Tak, co já tady můžu dělat? Evidentně nic. Ani povýšit nemůžu. To je super. Tady ti najdu chlapáka, ať se ještě užiješ. Super, super, super. Tady udělám rychlovku jenom a hned se vám budu věnovat. Máme povýšit tím, že jsou zdarma, tak to povýšíme jednoznačně. Tak, můžeš. Ale když bude Attila, tak jsem Mejru a Davida naučil triček s kavoškou. Hezky, to je super. To je DLC Karla Velikýho, ano, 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 ano. Haha, nejlepší kůň v dostizích a sázkách. Ten takzvaný triček, jak tomu říkáš, jsem znal a podle mě o tom ví každý, co hrál Attilu. Hele, nevím, o jakém tričku se bavíte. Takže hele, jestli to je nějaký zázračný triček, tak mi ho napište nebo natočte, ať se na to můžu podívat. Formace na kavošku. Jinak je to DLCčko Karla, ale to už
Podle mě si dám dohrou ty Čechy a už podle mě asi už to hrát nebudu. Ten Karel je takový už, myslím si, že do sérií z toho mám a stačí. Ne, nechci s tebou dohodu. Tak Luxolenku můžeš hrát. Vidíš, no už měl se zemřel nějaký generál. No nikde jsem ho neviděl u někoho použít. Nic víc. Já netuším o triku v Attilu a Attilu jsem nehrál. Já myslím, že Čízbu na to nepřikecáš lidi, prostě na Attilu má hodně lidí jiný názor, ale je to taky. Jo. O tom, že si vybereš blbou frakci, nebo dostaneš na prdel a každý si prostě na ten udělá ten obrázek, že prostě prohrál jsem, je to strašná hra, už to nikdy životě hrát nebudu, takže on to je těžký. No. Já už jsem tam odehrál, jak jsem zmiňoval několikrát, prostě přes nějakých 600 hodin a mě to baví. Tu Kordobu by jsem chtěl, ale už utratím vela peněz. Kordoba je dobrá. Plánujem ale iba ak tak natáčet. Hlavně ne AOE. AOE já mám strašně rád, takže to taky budeme brzo streamovat. Já vůbec nechápu Empire. Hele, tam není co jako na jako k nechápání. Co tam nechápeš? Buduješ jednotky, dobýváš, stavíš na ekonomiku, na veřejné pořádky, na prestiž, řešíš diplomaci, furt stejný. Postavíš linii a stojíš. Koukej se na Kenshina, jak hraje ten Empire a jak to natáčí a uvidíš, že to je úplně jednoduchý. Akorát ty boje jako jsou docela složitý. Postavíš linii a stojíš, přesně tak, přesně tak. Ale i tak, Mailo, si myslím, že až zapnu já streameček, hele, z Age, tak se tam zastavíš. Věřím tomu. U Loxolena je to těžší, ten jako tento prostě hrát nebude, ani kdybych mu postavil sochu, takže... A co myslíš? No, Age, no. Age. Omrknu situaci. Přesně tak. Já jsem je hrál, ale nějak to nechytlo moc, no. Ale omrkneš situaci, vsadíš si, tak to má být. Ale tady jde hlavně o to, abyste přišli. I kvůli mě. Pozdravili. Něco málo tady pořešili, pokecali. A jestli ta hra tě baví, jako byl bych rád, kdyby vás bavila samozřejmě. A když nebaví, tak se s tím nedá nic dělat. Mě tam nevyhovuje to stavění technologie a dalších x věcí. Tak ty technologie máš úplně všude? Teď je to stejný, tady taky máš technologie, že jo? Tady si vybereš, co chceš, to samý máš tam, akorát, že na to máš ty univerzity, takže když máš dvě, tak můžeš vlastně dělat dva výzkumy na jednou. Když máš tři, tak tři výzkumy na jednou. AOE trojku nehraju, ale hraje to Kenshin. Já jsem to hrával jako menší, to jo, a dohrál jsem každou kampaň, co tam byla, ale teď jsem to nehrál podle mě 5-6 let, možná díl. Nebaví, ale máme tak nudný život, že nemáme na výběr. Mailo, tak to taky brát nemusíš. Nudný život nemáš a to, že přijdeš sem nebo hraješ s kýmkoliv jiným, tak ti to dělá jakoby šťastnějším člověkem. To je jako teď, že Luxole místo toho, aby si pustil film, tak prostě se mnou chce streamovat. I to znamená, že ten film prostě si může pustit kdykoliv, ale se mnou tady vždycky nebude. A hlavně ví, že ho nenaseru, že ho tady nepomluvím, že cokoliv mi řekne, tak to nerozšířím po světě, jako to dělá hromada lidí, takže... I já jsem spokojený, hele. Já radši místo toho, abych šel třeba chlastat někam do baru, nebo něco, tak si radši zahraju s váma. Za dvě minutky na poše, Cheesebootu si ze mě děláš srandu, ne? Patragon streamuje po 6 měsících.
A ty jdeš hrát na poše, který ho hraješ každý den. Jo, čísbu, u mě si skončil, hele. A Mailo, taky jsi mě zklamal. Ale samozřejmě dělám si srandu. Máte volno, máte to, tak si užívejte, užívejte. Jestli tady taky z Luxolu nemůžeme. Až mi dá tah jednou. V pohodě, ale všechno je v pohodě. Stream pozadí. Představu armádu, víš, protože jsem měl teď možnost výcviku lepší jízdy, takže vyměním občanskou jízdu za pergamskou urozenou jízdu, což je rozhodně mnohem lepší. Ale musím všechny armády propustit jízdu a postavit novou, no. Takže to trošku... Patras, tvůj humor je dobrý, tak to jsem rád. Samozřejmě, kdyby si jako mě znal jakoby naživo, tak je to lepší, ale já tím, že jsem hodně jakoby ne stresující, ale nervózní člověk, tak já se vždycky jakoby musím uklidit nebo dostat do nějaký té pohody. Což trvá jako rok, 28 let. Jo, trvá to. Ale do té pohody se dostanu jednou. Jako je pravda, že když bych hrál AJ, tak si s váma jakoby těžko pokecám. Já si to přečtu, ale těžký na to odpovídá, protože ty AJ jsou strašně rychlí. Takže ty tam můžeš napsat, Paťa, asi jak se máš, a já ti prostě odpovím až za 10 minut, až bude klid. Což je jakoby na prd, to chápu. Tohle to je takový klidný, že prostě teď má Luxo lentách a já mám hodinu na to, abych si s váma pokecal. Myslím, že tak 2 hodky, já si ještě tady něco udělám, co toho, co potřebuju, takže... Hele, tak udělej se raz pro celou komunitu a nejen pro starší. Hele, to jsme chtěli, já jsem teď řešil hromadu věcí. A teď jsem hlavně chtěl, to tady zopáknu znova, aby prostě Luxolen dojel, samozřejmě na nás sere, aby byl na tvrdáka, takže aspoň Kenshin a Bok pro ty starší. Ale nějaký sraz bych chtěl, ale ono to chce taky vymyslet co, že jo. Jako mě nedělá problém se sejít někde v parku, tam pokecat, sednout si a něco tam dělat, jo. Ale taky by to chtělo prostě něco domluvit, třeba někam zajet, ale tím, že některý jsou i mladší, tak ono to je taky těžký, že jo, tak těžko tam někdo bude den nebo dva. Takže nevím, no, jak to udělat. Jako rozhodně bych se s některýma viděl, o tom žádná. Fů, 25 euro za Napoleona, tak to zase o 6 měsíců. Ty kdyby si využil ty akce, která tady byla, ty letní slevy, kolik to stálo, ten Napoleon Luxolene? Tam si kupoval Napoleona i Empire, v obě dvě dohromady myslím, že za necelých 10 eur, mám pocit. No. 9,99 stály v obě dvě hry, definitivně dědice. Tak ven, pár hodinový sraz, ale ono taky těžký, jo. Sraz, ale kde? Místo. Tím, že já jsem jakoby Pražák, tak pro mě bylo samozřejmě nejlepší v Praze, jo. Ale když by se udělalo nějaký neutrální místo, tak zase, ale někdo může říct, že z Brna, někdo může říct, že tamhle... z Plzně, z Karlových Varů, z Liberce, takže ono to je těžký jakoby nějak to udělat. Tak ona ta Praha je celkem veprostřed, no, tak když to tak vezmeš zhruba, že jo. Pokud nebydli všichni na hranicích, tak nějak odpovídá, no, anebo někdo v Brně, no. A tak ono se po té dálnici. Jako samozřejmě ta Praha by byla i pro mě, i možná pro některý lepší, že jo. A hlavně tady jakoby i to znám, takže někam se může jít. Já jsem slevu ani nepostřeh. Já jsem právě kupoval tady některým z toho turnaje a úplně krásně, tam čísbově jsem koupil pár jakoby DLCček, pár her za slušný peníze, to samý Tamimaru a Davidovi. Nebyl Dragone teda na Discordu, protože já jsem to k sobě psal a k Patragonovi taky jsem to psal. A myslím, že pak ještě někdo to tam psal po druhý. Že to někdo kupoval, jestli Napoleon nebo Čízbu, a teď nejsem jistý, nebo Kuby. Myslím, že to bylo u Patrase na fóru. Já to mám půl hoďky na kobylisi autem. Jo, ty kobylisi, hele, ty by byly taky ideální, ty jaký znám, proč ne? Hele, je možný, že ještě něco domluvíme, ale asi pro vás, pokud ten sraz uděláme, tak už to bude, až budete chodit do školy. Takže spíš ty víkendy.
Ale slevy byly pěkný, hele, moc pěkný byly slevy. Tam jako člověk, co nemá nouzi o peníze nebo to, tak v těch slevách by si mohl koupit tolik DLCček na všechno možný, tolik her a utratí prakticky úplný prd. Ještě nějaký peníze s turnémy zbyly a vůbec nevím, jak je utratit. Ale ty peníze vím, že u mě máš, takže jako když budeš prostě potom něco chtít nebo to, tak dej vědět a nebo si počkej na něco, až třeba něco padne do akce, tak mi řekni, ať máš víc, já ty peníze ti neseberu, že jo, to je prostě tvoje a je to jedno, můžeš mi to říct za měsíc, hele, je v akci, já nevím, co může být. Hra o trůny, dám příklad, jo, teď jsem se tady podíval na obraz, hra o trůny, spadlo to z 20 Eček na 5, můžeš mi to koupit, no jasně, že ti to koupím. Počkej do další slev, nebo si počkej do další slev, ale furt to tady máš, až bude nějaká sleva, šel by i Minecraft. Jako Minecraft jako by šel, ale ten přes tým asi těžko je, že jo, pokud se nepletu. Co, někdo to chtěl tak, jak jsme i psal, jo, poslat. My jsme to tak nechtěli, my jsme chtěli prostě, aby člověk si vybral nějakou hru, co jde i přes tým a prostě tak se to koupí, zaplatí, udělá. Než aby se koupila nějaká prostě cizí hra, abych to objednal a přišlo ti to domů, že? A Mailo, kdy mají vůbec nějaký slevy bejt ještě? Když teď byly letní, tak to bude za dlouho, ne? Na podzim až. Nebo počkej, na podzim, to je jedno. Já se budeš mít možnost, ale furt si to vyber tak, nebo furt je lepší za ty peníze, co tam máš, koupit třeba 6 DLCček, než abych ti koupil jedno. Ale ne tak velký, ale furt tam nějaká 5 sleva bude. A Minecraft ten jsem taky hrával. No, kolikrát hrávali s klukama, jako s některýma, jako s mýma kamarádama, co mám, jako mimo tady, co tady dělám, tak jsme si vždycky udělali nějaký server a tam jsme hráli. Já jsem si vždycky stavil jako blbec, ale nějaký hradby, tady ty blbosti a všichni tam prostě dělali epický stavby, epický ty, my jsme většinou jakoby používali ty, kde si můžeš udělat nějaký ty kabely, jetpack a takovýhle ty lepší možnosti. Tam, než jsem se k tomu dostal, hele, tak ten server se smazal a založil se novej. Hele, ten jsem nehrál, ani mi to nikdy nelákalo. Jako v té době, kdy to bylo, nebo kdy se to začalo, tak na YouTube to bylo prostě bambilion. Jako třeba jsem na to kliknul, podíval se asi 2 minuty a prostě mi to nebaví, taková blbost pro mě, ale... Ale vem si, kolik lidí to hraje. Fakt jako... Miliony. No nič. Pozdrel jsem, pokecal a čus, třeba spát. Máš volno, ne? Se chodí spát takhle brzo. Jinak Dragonku, měj se hezky, jsem rád, že jsem tě tady viděl. A dobrou. Děcka, většinou děcka. Co jsi říkal? Že jsem musel udělat politiku, protože jsem zjistil, že jsem si vůbec nevšiml těch stran a najednou jsem měl už 15% a všechny 3 strany byly docela už naběhlý, aby mě... A nerad bych byl, aby se mi to zbouřilo, když budeme bojovat s Římanama. To by nebylo dobrý asi. Zítra stávám do kostela. Tak to jo. Hele, dobrou noc a rád jsem tě tady viděl po delší době. Nazdar. Hele, separatisti byli zničeni. Mám klid. Koho jsi sejmul? A tu stranu. Jo, páno.
To mě čeká verze ještě. Já se zase podívám, já vůbec nevím. Jo, takhle. Takhle to s nima je. Jedna má Makedonii, další má Libii. Ale... A další má Pontos. Pěkně si to rozdělili, kluci. To je hezké. CSGO jsem hrál, ale taky jako menší. Taky mě to nějak jako úplně neláká. Hele, já příštím kole zautočím na ty Trevarie, jo? Aby se jako o tom věděl a byl v obraze. Hele, já musím vyřešit nějak to jídlo, jinak já jako jsem docela v pytli. No. To ti neporadím, to musíš něco postavit asi teda. A nebo nějaký výzkum, co má podporu jídla a nemáš tam ještě něco? Dívám se, a teď udělám hodně polí, takže by mělo být v pohodě. Jo, v klidu. Tohle pohodě. Dvě armády, hele, tři armády budou na ně stačit a pak já jdu na ten Řím, já jsem připravený. No, já mám takovou pěknou frontu mezi Alexandrií a Jeruzalémem, jestli se chceš podívat. Podívám. Hele, urozená jízda si beru, jednoznačně. Jo, taky jsem jí všude nabouchal. Ta bergamská by mohla být zajímavá. Rozhodně lepší než občanská. A já se jdu podívat na ty Římany, co tam mají. Kouknu asi zrychleně na politiku, co tady můžu a nemůžu dělat. Já je nevidím, no, to je těžký. Jednu legii mají v Římě, no. Tohle je dobrá. No, taky docela jako... Tohle je dobrá. Ta Massalie tam stojí s armádou u nich. Já si myslím, že až na ně útočí, že ta Massalie se na ně taky vrhne. Že ti budou tam pomáhat. No, já myslím, že jo. Že oni tam mají docela zájem. Možná, že by se mohl vybrnout na to Patavium, co tam mají. Protože to Patavium je jediný město, který zbývá před Alpský Gali Massalie, aby ho měla kompletní provincii. Mm. A napadnout až to Ariminium nebo tu Volteru, vlítnout až do Itálie. A oni to podle mě obsadí sami, oni toho využijou. Že tam ty Římani nebudou mít žádnou posádku a obsadí to sami taky. Vy tam mají ještě Noreu, aha. No tam by taky mohla vlítnout Massalie. To je vlastně taky jejich provincie. No já mám v Africe 6 měst, no, takže... Uvidíme. Kam bych to mohl ještě poslat? Ne, tam jsou hekři, jo, taky něco takového podobného jsem zkoušel taky, jako nechci se o tom nějak moc bavit, ale... Ale spíš jako podvádění, no, jako ten volhek a takovýhle. Jsem zkoušel a... Nevyšlo mi to. Ale máš je všude, jak píše. Co chce partie s tebou? Mírovou smlouvu, no, ale... A asi stejně s nima bojovat nebudeme, takže ono to je jedno. No, jenže já to asi neudělám, protože on s nima bojuje Massalie i Krym, i Arménie. Takže já je nechci naštvat, že on mám s nima obraný a útoční smlouvy, takže... Mají partové smlouvu, no, hod. Pěkná kolonka, hele. Jo, jo. Ještě další dvě stavím v Líbii. Přímo u Římanů, tam u hranic. Takže jich budu mít šest. To na invazi stačit. Ty Treveriové furt se mnou zkoušejí dohody, ne? Obraný. Dohodu. Tuši, jestli něco děje. Jo, ale ty máš taky armády, to musíš prostě rozjet jak malinu, jako. Jo, tak ta jízda tam je výborná, no. To ostatní už tak nějak moc ne, ale uvidíme. Periklova pícha. Pergamonská urozená jízda, no, to taky masakr.
62 útok zblízka, tyjo, to je hustý. Ta už jako dokáže tam něco zneškodnit. Já si myslím. Takže CSGO to bylo, no, to byly časy. Jsem to zkoušel pravidelně a i tak jsem byl prostě marnej a marnej. V té době jsem hrával spíš Mafii a takovýhle, ty byly lepší hry. Jako nedá se to srovnávat CSGO a Mafie, že? Ale prostě to mě nějak nelákalo tady to, nebo jsem hrával Vietkonga, kampaň, taky lepší. Call of Duty, jedničku, dvojku, furt dokola. Jo, v těch dobách jsem hrával něco jiného. To nejhorší je ty Treveriové, tam mají dvě dvacítkový armády, tyvo, to bude docela jako hardcore. Jo, my už máme tu Mezopotámii splněnou, no tak to je v pohodě. Tak. No, protože jsem uzavřel smlouvy s Peršanama, že jo? Takže teď je to vlastně daný jako, že je to naše, no. No, tak my zničíme jenom ty Římany, máme hotovo. No, víš jo. Ten díka, tam nebude muset bojovat, zbytečný se tam s nima handrkovat, když se všichni snaží být naši spojenci a radši nám všechno dají zadarmo. Ti vyřídíme Římany a nazdar. Mm. Teda. Možná. Pošli tam zvěda, schválně. Do Makomades, nebo případně Leptis Magna. Mě zajímá, jestli tam něco je, nebo není. Jo, pošlu, no. Pošlu, neboj. Já ty armády mám ještě docela dost daleko, takže... Ty začínáme být vedro jako prase teda. Ti povím. Vydělávám. Ti povím jenom tak mezi náma jako. Víš, že se ti ani nedivím. Hele, mi se zatím nehybe, já tady mám furt těch 28. Ne, už tady mám 29 skoro. Hmm. To jde nahoru. Pomalu a jistě. Takže tady postavíme ještě pikeníry. Uděláme zase falangy. Dneska si načnem možná ty Římany, ale jenom načnem a pak to zase doděláme jindy. Ale myslím si, že teď už to bude rychlý, že ty streamy zase budou, takže to v pohodě. Ale rozhodně nevím, jestli dneska vydržím teda 2 hodiny tady sedět. To asi ne, Luxolenku. Svěstovatele Ankou. Děti Morgany, no vida. Hlavně obsadím celou tu Belgii, což je super. To potřebuju. Ještě bych potom potřeboval, aby se mi to zbouřilo v té Magna Germánie, ale co to tam mám za Magora? Žízeň pomoci, pacifista miluje Římany, takže až jim vyhlásím válku, tak je hotovo. Horší je, že já nemám s kým vraždit. Prostě nemám. Já už konečně můžu dělat ty agemy, tyjo, jsem si to ani nevšiml, člověče. A teď nevím, jestli ta agema je silnější než ty galacijský šelmíři. Že přeci jenom agema jsou kopeníci, no. Já ho nemám. To uvidíme, jak se zvyčají. Já ho nemám naverbovanýho, toho moulu. Toho krále. Já jsem taky neměl, no. Jsem naposled, jsem zjistil, že mi tam někde vězí. Mezi šlechticema a nebojuje. Hajzlíkem línej. Se válel někde v paláci a... Že já ho nemám jakoby za co vyměnit, jo.
No a počkej, on tě nějaký umře v nějakém boji. Až vlídneš na Římany. Nech si ho v záloze. Dobrá, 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 dobrá. Ale už vidím první armádu. Mám tady naproti sobě diktátora. Jo? Kde pak je? Taková menší sedmičková, viď? Ale diktátor je přímo u mě. Jo, vidím ho tam. Takže nevidím ty jednotky, no. Já taky ne. To je na prd. I když počkej, já bych vlastně měl vzít tu svoji armádu tady. No tam hlavně dole máš to zvěda, jestli můžeš, tak ho pošli, ať tady zjistíme, co tam je. No já hlavně se musím teď přesunout ještě do Makedonie, že jo, protože oni mají armádu v Brundisiu a až začneme s nimi bojovat, tak by mě mohli napadnout v Řecku, že jo. Já musím do Apolonie strčit tu armádu, co jsem měl v Turecku. Aha. To mi nějak nedošlo, že tady vlastně nikoho nemám. Takže naštěstí za jeden tak tam bude. Snad to tam ubráníš, tak tam budou nabírat žoldáky, kdyby náhodou něco. No. Zvěda chceš, jo. Ale nevím, tyho, kam bych ho měl poslat. Tady v Makomades, ale ty Magna, tam to všechno vidím. Já právě, že nevidím vůbec nic. Já ho pošlu do té Garamy. Vidíme, co tady je dole. Nic. No tady není nic. Ale mají tam legionáře, člověče, už. Mají, no. Takže asi už mají normálně to. Už mají asi po reformách. A tak to mají i v Makomades, že jo? Legionáře. No. To by normálně neměli, ne? To by kdyby neměli po reformách, tak by to neměli v posádce, že jo? By tam měli něco jiného. Tam by měli akorát ty hastaty, že jo? No právě, no. Takže jsme docela v pytli. Ne. Ty posádky tady, všude legionáři. Já už mám lepší jednotky jak oni, já mám buď kmenový válečníky, anebo mám ty přísežníky, že jo? Já moc ne, no. Já to tady budu muset přetlačit tím počtem. Protože na hradbách jako s nima bojovat asi fakt nebudu, protože tam pikeníři nemají vůbec žádnou účinnost. Galacijský jsou nahatý, že jo, ty tam taky udělají prd. A tak ty budeš mít, nevím, no. Tak ty budeš mít stejně, že jo, ty než dojdeš k nějakému pořádnému městu, tak to je ta Garama nějaký město, což už má hradby, ale tam bys to měl dát úplně v klidu, když tam pošleš dvě armády. A no a budu ze dvouma útočit vždycky na město. No, no a případně Kartágo, že jo, jinak tady nemáš nic. Budu chodit ve dvojcích, mám jich tady 6, takže udělám 3 dvojce a půjdu ve dvojcích, no, uvidíme. Já se pak ještě podívám na ty. Na ty i cény, jestli by nám třeba nepomohly boji trošku. Jaký mohla být prča? No, tak můžeš jet. Vrhni se do toho. A možná bychom měli udělat nějakou flotilku taky. V tom moři, co tam bude, aby jsem to tam nějak chránil. No, víš co, my zase asi moc přeceňujeme, ono až na ně vlítneme, tak. A až ty tady tribut, paráda. Jo, abych se taky mohl udělat ty šampiony, docela jsem to podcenil. Šampiony, já nemám ani jednoho. Takže, jdeme na to. Počkej, já jim vyhlásím válku. Bude jednodušší. Greetings, now. There was no honor in swapping baubles anyway. Real men trade blows, if only in the practice circle. Tak, jsem přesně potřeboval. Move out. I live to serve my fight
To jsem tušil, že tam nebudu mít tu posádku, teda tu armádu k dispozici, ale to bychom měli zvládnout, hele. Porazíme 3 armády. Jo, ty útočíš už na to, jo? No jo. No, to nevím, jestli to zvládneš, ale... Máme lepší jednotky, oni mají ty svobodný akorát. To nezvládnou morálkově. No, vlastně, no. Oni mají svobodný, jo. No, to zvládneš, no. A sepa. Já se tím dám pauzu. A ty si nedáš pauzu, ty dostaneš právě jednotky, ale... Tady ty bitvy, to je pro mě úplně dělaný. Uctívači alergie to zvládnou. No, vidíš to. Tak, hele. Máš to tady. Tohle bude docela prča, no. Dám sem. To dám sem. Ale chceš ještě nějaký jednotky? Počkej, tady něco posílal jsem zrovna odkaz. Co tady posílá? Tady posílá odkazy ještě tady. No k tobě. Jo, takhle, pořádku. O tom Kartágu, víš co, o ty knížce jsem tam poslal na forum, jsem si uvědomil, že jsem to neposlal. Ale chceš nějaký jednotky nebo ne? Nebo ti stačí ty střelci? Pohodě, si to odboju, já tě budu jen podporovat. Dobře, tak si to tam tak nastav a jdeme na to. Ready? Jo, můžeš. Jdeš na ně? Jo. Že se ptám. Já nečekám. Spíš mě zajímají posily z té strany, dobře. No, budeme mít z boku, no. To nebude moc dobrý, ze předu a z boku. Co oni tady mají? Oni mají strašně moc střeleckých jednotek, no. Nevadí. Bych náhodou nestíhal, tak já ti tam potom dám nějaký jednotky. Ale já půjdu někam sem. Jízdu já si vyšlu a zkusím je trošku vyprudit, jestli to půjde k něčemu, nebo bude k něčemu. Já musím to asi na chvilku tady zase zapnout, no, když tady chceš se mnou, abych tady s tobou bojoval teda. Co chceš to nezvládneš sám, jako. No, jsou nějaký vlci. Vlčí bojovníci. Vezme mi do armády. Jo, tamhle jsou vlci. No, taky na ně pošli, ale oni na ně běží už. Tak doufám. Na ně zautočej. Hele, to se jdu podívat schválně. To je škoda. Možná kdyby stáli na místě, tak by tam skočili, hele. Oni jsou otočí a zase běží pryč, viď? Jsou nějaký vyplašený z nich. Ale zkusím je trošku vycukat, jestli to k něčemu bude. Jo, oni tady jdou s tou armádou. Že mají jenom tohle, co tady vidíme. Nebo ještě něco jiného. Měli ještě posádku, ale ta podle mě už tady bude. Ajajaj, tam se to trošku schytal, nevadí. Jak si to vidíš? Já jsem nečekal, že mi to hodí, víš, jako mi to hodili do zad. Jo, taky. Ale tu jízdu chci vyklepat, jednoznačně. Jo, ta jízda, ta je fuč. 3 jednotky, to by mělo být v pohodě. Já se posunu s tou pěchotou už. Tak oni hlavně
udělá jednu obrovskou formaci, že jo? To vidíš, jako, vlastně. Je úplně jasný. A ve ty střelce, no, to je asi to je to, čeho se bojím asi nejvíc. Hele, já možná teď tady začnu s tou jízdou haprovat trošku. Oni by se mohli zaleknout. Já jdu, hele, na ně přímo. Ne. No, já si to postavím tak akorát, abych mohl střílet s tím. Ne, co mi to udělalo, sakra. Jsem nechtěl. Tak, změna. Já je pauznu už tyhle ty. Oni už můžou střílet. Tak. Čau, Fantome. Ty vole, Fantom, zdravíčko mládenci, ty seš tady, ty žiješ, jo. No nekecej. Co se stalo, že tě tady vidíme? Hele, já jsem ti dal i umělce, aby si měl trošku změnu. Hele, oni nevyužijou ty střelce možná. Tak, to je pecka. Já. Nevyužijou, oni se snaží udělat jednu lineu a ty tam mezi ním doběhneš. Takže budou ustupovat. Super. Jak se máme, hele, co je u tebe nového? Trošku nás to tam asi bude bolet teda, ale... Já se mám náhodou celkem dobře, včera mi vrátili říčák. No tak to jo. Jedem. Přesně, co jsi vyváděl. Ale trošku nám to umírá, ale mělo by to být v pohodě. Jo, dva jen si to nedají, no. Nemají si se strašně moc můžu, ale jsou to prostě jenom polnají šašce z kopí, takže... No, teď jo. To jsou spíš na lov kanců, než na boj, takže bohužel... To kluci mají celkem v pytli. Jak se máte, hošani? Jo, mi dobrý, hele, super. Jako nic úplně jako novýho není, ale máme se dobře. Nebo doufám v to, že se mají všichni dobře. Jo, pohoda. Pohoda. Tak, já jim tady vlítnu ještě dozad. Jako něco málo nám tady pomřelo, ale to už tak se doléčí. Tady zkusím ještě pronásledovat. A jak to, že jsi tady takhle pozdě? Máš nějakou noční nebo... Tak ale jedem. Je to celkem zvláštní pocit po takové době. Tak když na nás sereš, tak jako co ti já to mám říct? Ale podle mě nám to za stolik neumřelo. Akorát nestíhám teda doběhnout tyhle ty týpky, co mám prchají, no. Vojáci váha, jo? Až tak? Ajajajaj. Těch 16 si to vzdali. Já jim tady dám za chvíli. Oni mají hlavní svás, no.
Já jim dám charge za chvíli. Já do nich něco střílím, ale těma svýma toho moc neudělám. No. Zrovna dneska mám čas. Ty seš hodnej. Jo, těma chargema to zlomíme. Tak si ty střelce můžeš přesunout spíš tady nahoru, hele. Teď už nám bylo třeba. Už skončili. Jo, v pohodě. Ale padlo mi toho dost teda, no. Skončili, no tak jako, že jo, měli brutální přesilu. No. Se vždy chystám, že se mrknu, tak si offline. To je divný, to je divný. A my se ještě neznámo. Jo, přísežníci tady máme. Hele, jen jdou další jednotky. Koukám. Aj. To je ta posádka, která se myslel tam už je. No bohužel mě tady dostihnou ty rakovníky. Tyba, to není možný, že ty odvedenci mi tady ještě dokážou zabít nějaký jednotky. A co ty fantomy si vlastně změnil ve svém životě? Práci, bydlení, asi ne. Paráda. Asi úplně všechno. A k lepšímu teda, asi evidentně. Generál je mrtev. Paráda. Tak, tohle máme. Ztráty pěkný teda, ale naštěstí jsme to dali. To tam asi jediný štěstí, že měli ty odvedence, tyjo, jinak bych to nedal. Ještě tamhle dozadu jeď. Je to v pohodě, Jízda si dala 200 kg, takže já mám radost. 568 kg si jízda dala. Tyjo, tak to je hodně dobrý. Já jsem teď velmi spokojen, koukám, ale že si trochu uvadl na YouTube. Jako uvadl, jako v čem myslíš, že jsem uvadl? 940 ztrát, oni měli 4402, tak to je dobrý. Ale já myslím, že tam natáčím furt stejně, lidi přicházejí, takže já jsem v pohodě. Já jsem spokojený. Mně to stačí. Tak já se tam přizvu tu druhou armádu a rovnou je rozsekám teda. Pobijem to, budeme tvrdý. Nádhera. Už je tvoje všechno. Mám vždycky mě těší je zmizej ty agenti, ty vždycky otravujou. Oni už vždycky nemají armády, nemají nic, ale těch agentů vždycky mají jak
A ty ti vždycky stěžují práci strašně. Krůstu. Zemědělství. A může teoreticky pejt zemědělství, jojo. No tak dvě videa týdně. A jo, no tak to si celkem ubral, ne? A tak furt jako někde jsem byl, něco jsem řešil. Nestíhal jsem renderovat, natáčet. Teď by to zase mělo být o trošku lepší. A hodně jsem hrál třeba, já nevím, s klukama jakoby bez streamu nebo bez natáčení. Takže jo, jako za stolik jsem nenatáčel, no. Hele, jsou rovnou zničený, což je super. Jsme potřebovali. A ty streamy, teď jsem nestreamoval dlouho. Naposled ten turnaj a vlastně teď včera a dneska. Počkej, kam já budu chtít dojít, hele. Já budu chtít dojít někam sem. Ale já budu asi trošku umírat, je to tak? Není to tak, super. Když půjdu přes spojence, tak umírat nebudu, tyjo, to je zajímavý. Ale tak já teda přesouvám ty, přesouvám už jednotky pomalu. Dodělám ještě tuhle armádu, kterou potřebuju, urozená, tam mám. Dám ti tam ty třikrát ty prakovníky, nebo klidně čtyřikrát, třikrát, třikrát. Tak, armádu mám teda 20 připravenou. Ale teď asi jako to bylo lepší, tak jsem asi jako ty, hele, řešil jsem hromadu věcí, předtím jsem se stěhoval, že jo, teď zase tady něco kuchtím, takže furt něco je. Ale žiju, hele, to je hlavní. To bych mohl konečně rozšířit. K veškerým příjmům si dám asi, to je taky jednodušší, k veškerým příjmům to asi bohatě stačí. Dám si tady ještě přísežníky, abych měl, abych tady případně mohl naverbovat něco. A ještě kouknu na ty icény, to jsem chtěl. Vojenský přístup bychom si teoreticky mohli dát, ale vy nechcete, takže dobře. S váma si dám obchodní dohodu. Nechceš, tak si jak ji trhni. Piktonové. Tam bychom mohli dát, ale obchodní dohodu, vyšší, super. Tak já si od vás ještě vyžádám nějaký peníze. Jsme přesně chtěli. To je důležité, že se daří. Jako neřekl bych tomu, že se úplně daří, ale... Ale jako dá se to. Jako nemůžu si furt stěžovat. Je to. 8000. Hele, já nemám jak zavraždit prostě toho typana. Prostě nemám. Kurník. K morálce, ke zbroji. No tam musíš mít na tu vraždu, musíš mít větší důvtip o 2, než má důvtip on. Tak se podívej, kolik on má důvtip, já nevím. Ten, koho chceš zabít. 5. No tak ty musíš mít aspoň 7. U toho, co použiješ. Takže u nějakého generála zvyš důvtip třeba nějakýma těma pobočníkama, zkus to. Některý ty pobočníci dávají třeba plus 2 k důvtipu, nebo plus 1 k důvtipu, takže možná, že tam třeba někde máš nějakýho vhodného pobočníka. Který ti to u toho generála zvedne, no. Pak jedině bys to musel zvednout, až budeš zase povyšovat generála, tak prostě použít něco z té prostřední tý a zvednout si důvtip u něj, no. A pak ho můžeš použít na zabíjení. Kdo pak ještě tak chodí na streamy, tak těžko říct, teď jedu 2 dny, že jo. Včera tady pár lidí bylo. Kenshin sem chodí, jakoby pravidelně, Bok sem chodí. Takže ono záleží jak kdy a dneska je to pozdě. A je dovolená, nebo je dovolená, je vlastně, všichni mají vlastně volno, takže...
Ono je teplovej, takže ono spousta lidí je venku, je na zahradách, na nějakých akcích, že jo. Takže kdo by seděl v tom vedru doma u počítače, viď? To je jenom taky blázni jako my a čízbu. Tak já, a pár dalších z vás. Tak já jsem tu aktivně nebyl rok, a tak ty jsi byl vždycky zvláštní, hele. Ty máš jiný věci. Proto to samozřejmě budeš mít i těžší v tom životě, ale jako to už je na tobě, že jo, ale... Tak, hele, já jsem armády, dá se říct, přesunul. Dám ti kolo. A našel jsi někoho na tu vraždu? Mm-mm. Ještě ne. Co chce ta partie? Partie mi... No, nabízí mi 7600, abych si mohl uzavřel mír. Oni jsou celý podělaný, no, protože na ně všichni jdou, že Masalie tam má tunu armád a oni všichni podporují mě, že jo. Hmm. Takže díky tomu, že s nima já bojuju, tak s nima bojují Arménie, Krym, Masalie, že jo, a Peršani. A oni je nemůžou zvládnout, no, tak se snaží se mnou uzavřít mír za každou cenu. Tak zatím si vedu celkem nadstandardně. No, tak jako, hele, já ti přeju samozřejmě jen to nejlepší, že jo. Ale může se to zlomit. Může se to zlomit. Doufám, že to vydrží. Tak záleží, jaký ty budeš, ale to záleží na tobě hlavně. Ale jako tím, že se jako chlubíš tím, že aktivně jsi tady nebyl rok, tak neboj se, ono si to vrátí, ono si to vrátí. Jak turnaj jsme tady měli, byl peckovej, hele, Majkino, všichni tady koukali, chodili, s Bokem jsme tady streamovali, s Kenčenem, Luxolenem. Super, jenom vlastně tvůj mínus, že jsi tady nebyl. Tvůj mínus. Ale dělám si srandu, hele, máš jiný věci, já to chápu. Tak, jak jsi na tom tam s těma armádama? Myslím, že stejně spíš dneska se jenom připravíme ty jednotky hranicím a příští stream začne. Kdo se chlubí, já se jen ptám, co se změnilo. Pořádku, já jenom ti jako tak naznaču, že je to doba nejlepší. Ne, já jsem rád, že se ti to změnilo, jaký byl hysterák a furt si něco řešil, ženský si řešil, furt si něco toho, tak doufám, že už je to lepší a jsem rád. Ty brďo, to je vedro. Nejhorší je, když streamujete, nemůžete si otevřít okno. Prostě nejde. A prý by tam byly zvuky, a když už by zvuky nebyly, tak bych tady měl komáry, takže vyberte si. Tak ještě můžeš koupit ty sítě do oken, no, ale je to drahý jako blázen. To taky, a hlavně vzduch ti tam nejde vůbec jako žádný, tak to nemá význam. Jo, já myslím, že to protahuje. Já to jednou měl. A nešlo přes to vůbec žádný vzduch. No, tak to jo, tak to je blbý, no. Tak je pravda, že to je další překážka, jo, ale já si myslím, že ty sítě, jak jsou jemný, víš co, jak jsou hodně, že by to nemělo tolik vadit. Ten vzduch nepouštěj moc, no, je to jakoby slabý. Když ti venku fouká nebo to a máš ty síťky, tak to je úplně minimální. Šoldáčtí Gorgovy harcovníci. Taky dobrý. Ty jsou dobrý, ty mám, to jsou Spartianky. No tak proto je máš. Spartianky s prakama. Už je mám ve zlatým na maximum a šikovní hluky. Hele, ale teď vidím další armádu. Toho diktátora konečně. No. A on tam má třikrát leves. Pomocní kelčtí bojovníky, jedny žoldácký kelčtí válečníky a vigilové. Takže on má úplný prd. To by mě zajímalo, co má za armády teda. Jak oni nemají moc prachy asi ty Římani, no, ale buchuje si nebudou ty armády v Africe. No? Ale v Římě mají 120 armádu. To vím, tam je ta první legie, no, Italika. A... Taky jsem na ní koukal. Ale já tam pošlu 6 armád a je hotovo.
A budou vymaštěný. Koukám, že jediné, co se nezměnilo, je moje mizerné internetové připojení. A tak ty jedeš na Wi-Fi a máš tu nejslabší, co existuje ve světě, takže no, to je těžký. Máš furt to outučko, ne? No, tyhle ty jsou mapy, když máš jenom tohle, no. Hele, dneska asi nebudeme útočit na ten Řím. My se přiblížíme k těm hranicím, tam připravíme armády a já myslím, že příští stream, hele, tam to pobijeme dost. A buchy, jestli ten Řím ještě nedobijeme. Ale pro mě bylo hlavní zautočit na ty Treverie, které tady byly. To nevím, jestli jsi viděl tu bitku. Belgii jsem zabral, zbavil jsem se separatistů a teď všechny armády jenom přesunu tady k hranicím a příští teda streameček je dorazíme. Což ta Itálie, pokud tam budou mít jednu, dvě armády, tak bych jim měl dorazit jak nic. A ty jsi šel na té, ne? Na to na puše. Ale myslím, že ta hodinka něco bude stačit dneska. Že je fakt vedro, ty vole. Že už se nezabojujeme. Asi s těma Římanova ne, dneska to doděláme příště, to už bude jeden stream a máme po Římu. Nebo případně můžeš je načít, jo, a můžeš zautočit na ten Makomades, ale já než dojdu k těm hranicím, i když já tady jakoby jednu armádu mám, takže bych si mohl zabrat tu Nory a ze zhora bych tam do těch dvou kol mohl bejt, no. Hele, na poše jsme nešli, nemohli jsme se na sebe napojit. Jak je to možné? Zahraje nějakou kampaň ještě, když ono už je docela pozdě, no. Musí pustit nějaký film na pohodu, odpočinci. A když ty odpočíváš taky každý den, viď? Já právě až do streamu, tak toho tak se vykoupu, hele, a půjdu se podívat na nějaký díl. Nevím, jestli u Luxilena nebo Kenčina. Mám jich tolik, že bych potřeboval mít minimálně 4 dny volno. Ale určitě v týdnu ještě bude nějaký streamek. A to teda teď budu mít zase krušný, ale nějaký volno tam mám a pak nějaký ranní, takže určitě dáme i z nějaký jiný hry. Tohle to budeme chtít teda jak to. Ještě dát příště stream, aby jsme to dokončili. Pak jestli se ještě domluvíme na něco jiného, ale já budu chtít hlavně zapnout taky něco jiného, ten Medieval konečně, nebo něco takového. Tak dej nějaký mulťák, jako. Co dáš Medieval? Cože? Co dáš Medieval? Chceš dát tu klasickou velkou kampaň jako Kenčina, nebo dáš ten datáč těch křížových válek? To ne, já si dám ten datáč. Teda, asi si vezmeš teda Byzanc, jo? Francouze nebo Byzanc, no, nevím. No, Francouzi tam jsou jako, tam nejsou Francouzi přímo, tam je Antiochie, tam je jako křižácká výprava do Antiochie. Ne, to bych si dal Medieval klasicky asi, tu velkou mapu, abych to trošku naučil. Jo, velkou mapu, jasně. A jaká je vůbec ta nová Warhammer 3? Hele, hrál jsem jenom carevnu, dostal jsem tam solidně na prdel a víc jsem to nehrál. A mě je to strašně náročný, takže spíš asi na tu, potřeba bych nejdřív tu grafiku. Já se přiznám, že jsem zatím nic neviděl. Jako vypadá to pěkně, to jo,
Hlavně s Kenshinem se těšíme, až nám tam otevřou to celý komplet, že si dáme nějakou sérii z toho. Ale jak říkám, no, ta grafika to asi nepotahá zatím. A o čem mluvíš teď? Warhammer 3. Jo. Je to už je to hodně náročný na toho kompa, tam si musím snížit úplně detaily úplně na minimum, abych vůbec tam něco mohl dělat. Hmm. No, taky záleží na tom, jak oni to optimalizujou, že jo. Já si pamatuju, že když vyšel Řím 2, tak jsem ho pustil a byla to tragédie, že jo. A dneska je to prostě úplná pohoda, jo, ale ono to fakt chvíli trvá, no, až to dají dokupy. Tak, tady já jsem proběh. Tato armáda je mrtvá, takže tam pošlu tuhle. Horší je, že já mám ty armády, které jsem vyslal vlastně jakoby nahoru, tak mám slabší. Mám tam ještě ty tráší válečníky. Nevím, jestli proti tomu Římu budou nějak jako dobrý. Zkoušíme. Budeš musel obnovovat, no. No tak hele, pokud tam budou nějaký ty slabší armády, jak jsi říkal před chvílí, tak na ty budeš moct poslat tyhle ty slabší armády, no. A na legionáře ho budeš posílat ty svý urzený, no. Co já dělat? Ale tak peníze máš, ne? Já si myslím, že teď vyděláváš taky solidně, ne? Jo, to je v pohodě. Kolik máš teď v obrat? 25 tisíc. Na 47. No jo, tak ty jsi byl vždycky hele, jiný. Ty jsi byl vždycky jiný. Stívači... Mám 150 táců. To jde. Teď budu mít 200 teda, no, až to dojede to kolo. Já si tady nějaký armády předělám jednoznačně, ale klidně příštím kole já můžu zautočit třeba na jedno město Říma. Jo, já taky tady pomalu, já už teď můžu, jak skončí tak, jak budu mít tak, můžu vlítnout na Makomades. Takže tam má už 3 armády připravený za hranicema, takže já jim jenom dám útočný ten a jdu na ně. A oni tam mají, mám pocit, přístavují nějakou flotilu, koukám, takže tam zničím jim flotilu u toho hned. Což bude dobrý. Pak stavím další flotilu, stavím vedle Alexandrie a další flotilu stavím Pele v Makedonii. Super, super. A jedna flotila hlídá party dole, no, u Arábie. Protože tam jsem tak nějak si říkám, kdyby náhodou je popadnul amok a přepluje to a vrhli se na mě, tak abych tady aspoň něco měl, ne? Pět. Prostě nemám. Nemám, jak bych ho sejmul. Ani co bych tam změnil. I když oni jim dávají Arméni, tady docela jim dávají, ty vole. A Krim taky. Ty na ně tlačí pěkně ze zhora, jako tam se tam řežou s těma Roxolanama. Celá masakr. A Arméni už jsou u Persepolis skoro. Slušný. Takže říkáš, že to bude jednoduchý, jo? No doplně. Tak dej graš zaklínači, no tak nebuď skoupí, no tak nebuď skoupí, jo. Fantum. Tak na grafiku. Já dostavím ty dvě flotily a máme vítězství, protože už máme, tady všechny se mě jsou zatrhlí, máme všech 100 sídel, máme 113. Počkej, vydrž ještě chviličku. Fantomku, moc krát ti děkuju, hele, za 200 korun. Moc krát ti děkuju za podporu, na grafiku to samozřejmě stačit nebude, ale děkuji ti, pošetřím si to a pak si to koupím. Hele, takhle zase můžeš přijít zase za rok a zase, hele, je to super. Rád jsem tě viděl a... Posílej víc samozřejmě, posílej víc. Ne, moc krát děkuju, hele. Čili jednoduše řečeno, to Matergon myslí, že pokud nic nepošleš, tak sem nelez vůbec, jako. Jako tak jsem to neřekl, jako možná jsem to tak myslel, možná to tak vyznělo, ale ne, super, hele, moc děkuju, ještě jednou. Říkám, že už stačí postavit 32 lodí a je to hotovo. Tak malý příspěvek, ale i takhle malý, jako já si cením každýho, kdo
pošle alespoň korunu, když to udělá, tak mi tím udělá radost a moc si toho vážím samozřejmě. Bože, že já sem lezu, ne, tak jako udělal jsi mi radost, jako pěkný. Děkuju, děkuju. Jak do jiná kráva. Hele, já Luxolene jsem ho zabil. Jo? No. A objevil se ti další žízeň pomoci, ne? No, já ti to přečtu, jako velice rád. Žízeň pomoci, pacifista miluje Římany. Úplně ten samý člověk, který tady byl. Ta nejlepší kombinace, když válčí s Římanama. Prostě fakt pohoda. Ta hra je fakt zabijácká v tomhletou, no. Tam už potom, jak už máš jakoby docela velkou sílu a oni ví, že už seš prostě jakoby na konci, tak ti házejí prostě ty klacky pod nohy, co to jde, no. Tady asi to nebude mít už moc cenu je zabíjet, no, protože oni se podle mě budou loadovat furt ty samý, co jsou na prd, že jo, jenom aby ti to prostě nějak překáželo na cestě k vítězství. A půjde poslat půl halíře, hele, nevím, je možný, že ten půl halíř půjde poslat, ale já myslím, že nejmín jde 25 korun. Přijdu za 10 let a přidám ti k těm dvě stovkám nulu. K těm dvou stovkám nulu. Jo, takhle. Jo, teď jsem se musel tady přeložit. Hele, jako za 10 let, to už nevím, jestli budu vůbec fungovat a jestli vůbec budu živej. Ale poslat to samozřejmě můžeš. Já když tak napíšu potom zprávu kamarádům, aby vždycky třeba jednou za 10 let zapli stream. Ty sem přijdeš, pošleš to, ale oni si to nechají. Co se dá dělat? Ale ještě jednou moc krát děkuju za 200 korun. Fakt super, děkuju. Vážím si toho, i když na mě kašleš. Víš, že ono by stačilo občas třeba napsat, jako víš. Tady na Twitchi nebo kamkoliv jinam. Čau Paťasi. Mám se dobře, zažil jsem první, nechci to tady říkat, abych náhodou nikoho neurazil, prostě něco si zažil a jinak dobrý, jednou se uvidíme, stačilo by, jednoduchý. Já ti ale psal, no pokud se nepletu, jak jsem ti psal já, asi pár dní zpátky, tak jsi mi odepsal, jestli to takhle bereš, tak to jo, to jsi mi psal, no. Netrucuj, ne, já netrucuj. Já už jsem asi pochopil, že v životě trucovat nemá význam. Hele, klidně, jestli chceš, tak zaútoč na ty Římany. Jestli teda chceš. Otázka je, jestli nenaštveme Maséli, jo? Pokud Maséli nám zruší nějakou dohodu, tak jsme v pytli. To nenaštveme. To budeme mít jako docela velkou komplikaci, protože já jsem na jejich území a jestli tam mají armádu a rozsekají mě. Tak ti to neodpustím a budu hol trucovat. Ne, jako fantome do té doby asi já jako to pochopím, že fakt trucování nebo naštvání nebo dělání caviku nemá význam v životě. Každý prostě nějaký. Lidem je všechno stejně úplně jedno. A jediný, kdo by se vším trápil, budeš jenom ty, těm ostatním je to fuk. Přesně tak. Přesně tak. Já myslím, že asi v zimě, jak budeme streamovat, nebo na podzim, to je jedno, tak lidi asi budou. A ono hlavně taky záleží, já jsem to říkal několikrát i všem ostatním, co třeba začínají na YouTube točit nebo to, tak to chce tu pravidelnost, což já teď na streamu jsem neměl, takže... Ale i tak já byl vždycky takový, že mě to jako nějak jako úplně neníčí, jo, já jsem byl rád, že sem dorazí, prostě pár lidí sem dorazí, pokecám, něco se dozvím, to nám stačí. Zautočíš tam teď, nebo jak? No
jdeš, já tady stavím ty lodě. Tak z pana Patragona je filozof. No, tak jako hrajou ty Totalvary, takže něco málo už jsem se dozvěděl. A co třeba? No to právě to, že jsem ten filozof. Jak to hrát, hele? Abych vám mohl poradit. To stačí k tomu, abych já byl nějaký důležitý. Máš Kubíka? Kubík ten chodí jednou za čas, hele. Ten se vykašlal potom i na ten turnaj. A moc nechodí, no. A on podle mě má furt tu návštěvu, vždycky, když tam měl návštěvu z rodiny, nebo tak byl úplně vyřízený. No jo, no. Fantomku. No jo. I Kubík takhle nás zradil. Svět končí, já si taky myslím. A je to tady. Tak teď jsem, hele, zvědavý, kdo se přidá, jo? Kdo se přidal a nepřidal? Jo, Masavie a Peršani, paráda, Krym, Arménie, všichni. Super. Všichni se přidali k nám, takže paráda. Takže Římani mají konečnou. No a tak tady mají jenom... Kubíka jsem... Veteránský legionáře dvoje. Kubíka jsem viděl u Hradce Králové. Fakt jo? A jakože jsi ho jenom zahlíd, nebo jste pokecali? To je nejvíc, ti to asi dostala ta jízda, co? No, ale mám uřezanou, takže to bude pohoda. Navíc se mi budou rychle přecvičovat. Pokecali, že teď máme i fotku. Cože? Tak to mi to pošli, hele. Já vím, že nějakou fotku jste tam... Ne, já jsem na nějakou fotku koukal, ale já jsem Kubíka nikdy v životě neviděl. Já jsem nevěděl, že to je Kubík. Takže klidně, hele, mi to ještě jednou pošli, tu fotku. Bokem, abych se podíval, jak vypadá Kubík. Hele, super. První město je tam. Ty zabereš Leptis Magnu. Tam by bylo dobrý tu Garamu zabrat, no. Tu Fazény, Cidamus a Garamu. Jo, tam budu taky. Super. Já půjdu se třema armádama horem a se třema spodem. Pěkné, pěkné. Takže já zaberu v tomhle kole, zaberu teda Nory, i když je to teda město, které já zrovna nepotřebuju. Před Alpská Gály taky nepotřebuju. Počkej, vole, ty si ho nikdy neviděl ani na fotce, tak Kubík nám nikdy fotku neposílal, pokud se nepletu. Víš, kolik takový císař má práce? A to je přesně ono, čísbu. Ty jsi to uhád. Co než, jako všechno potvrdím, schválím ty zákony, prostě víš, projednám tady ty věci, ono to jako není žádná sranda. A ty jsi to taky neviděl. Ty nejpale. Ty jsi tady ani rok nebyl, takže ty ho ani nemůžeš vidět. Komplex moci pána. Tady taky nikoho nemají. Já myslím, že jsou v pytli, oni tady nemají žádný armády. To je fakt von, jo. A v těch brejlích, viď? Jojo, brejle. Tak jestli to je Kuba, jestli mi tady nekecáš, tak už konečně vím, jak vypadá Kuba. A
Ale asi si dost brzo zapomněl, že jsem chodil pravidelně asi 5 let. To je pravda, to je pravda. To je pravda, to by ti asi křivdil, no. Chodil si pravidelně. Chodil si vlastně i na moji oblíbenou hru. Živý mrtvý, takže, takže jo. Už ti nebudu nadávat. On je takzvaně v důchodu. Ať nepřeháním, asi 4 roky. Jo, s tím souhlasím, jako vždycky jsem streamoval, jak jsi tady vždycky byl. I když jsi byl pod tlakem a násilí ženami, nebo ženy, já nevím, kolik jsi jich měl, tak si chodil, vždycky na těch 10 minut si chodil. Pak když přišla domů, tak jsi to musel vypnout. Ale to je v pořádku, hele, byl jsi tady, to je hlavní. Až takhle mu dávala zabrat, jo? No, tak dostával trošku čoudíka, no. Ne, já byl fantomem, jako já jsem určitě netrpěl. Ale trpěl jsem z toho, že tady nebyl, no. Mikey, no tento nes úplně tvrdě, hele, úplně zle, že jsi tady nebyl, co je s tebou, a vyptával se, ještě nedávno se ptal, když jsme měli turnaj. Přirozená smrt, super, to jsem potřeboval. Prostě ta hra ví přesně, co potřebuješ, tak ti to dává. Žízeň pomoci, přirozenou smrt, pacifisty. To nejlepší, co může nabídnout. Ale já jdu zautočit na to město, holci ho vezmu. Vem si to všechno. Co diktátor, už utek? Jo, ten už by měl být v Itálii. Ariminium, jo. Tam je. A ty děláš, zrzavou hydru jsem měl asi 2 roky zpátky a jenom asi 4 měsíce. No tak zrzavou hydru já teda ještě neměl. Co se týká tvý zrzavý hydry, tak jsi měl 2 roky zpátky a 4 měsíce jsme tě neviděli. To tak sedí, no. Pak jsi podle mě našel novou a to jsme tě zase neviděli do té doby, dokud to teda nějak nedopadlo. A teď jsi tady, takže to znamená, že jsi single. V pořádku, tak to má být. Hele, já si tady dám do toho konečně něco na výzkum. Bože. Mám pravdu, jej, fantome? No jo, já měl vždycky pravdu. Tak, tohle máme. Tak, super. Já jdu teda konečně zkouknout, co tady je za armády. Už jsem tam poslal ty zvědy. I průzkumníky. Ne, to nechci. Nechci. Tak. Tyhle ten Řím dostane, ale úplně strašně. Jako. Ten, nemaj šanci. Nemaj, no. Ten vůbec nebude vědět, hele, co se s tím světem děje. Já stavím ještě další armádu v Apolony, takže tam vlídnu do toho Brundisia za chvíli a bude po srandě. Sdělat, to nechci, já chci adoptovat. Sedmička, hele. Tak já jdu zabít toho blba. Hmm? Tak a teď se, hele, co myslíš, že mám, hele? Co myslíš, že mám? Já nevím, něco speciálního, ne? P
Plus jedna k lojalitě za každou provincii, kde je hráčová kultura dominantní. To by docela šlo. Miluje Římany a žízeň pomoci. Super. Aha, takže nic moc. To první bylo dobrý. To první bylo dobrý, protože to bys měl jako docela dosti, by to dávalo bodů, že jo. Že máš fakt velkou říši a hodně máš, že jo, v provincii, kde máš dominantní kulturu, ale ty Římani a ta žízeň pomoci je na prd, no, prostě. Ne, já prostě štěstí mít nebudu. Máš zase do dalšího, ne? Nějakýho, který má menší už důvtip, ne? Možná. Nebo kolik máte na ten novej? Počkej, vydrž. Jo, můžeš adoptovat. To se vždycky hodí. Já chci hlavně zkouknout, co tady kde mám. Jo, dej to k ním. To se jako ty ti... Jednoznačně těch boostů armád, jakže. Ale já jí sejmu ještě jednou, jo? Tak se modli. Jo. Když můžeš, tak jako proč ne, no. Nesnáší barbary, žízeň pomoci, miluje Římany. No, tak to asi je prostě v pytli, no. Ty asi budou furt... Kolik má měst? Dvě tam koukám, vidíme jo, města, jo, nebo jo, kolik. Jo, jo. No, tak udělej spouru, udělej čistku nějakou nebo něco, zase zabij a je to, budeš chráněný zase, nebo ty jsi chráněný, ne? Jo. Ale oni... No, tak jestli jsi chráněný, tak to nech bejt a kašli na ně. Mám návrh, nech třeba 4 minutky mluvit kolegu Luxolena, potřebuji resetovat svoje 3 mozkové buňky. Jo, tak teď jsem tady jako, pomstí Kartágo, pomstím. Hele, já valím hrát na poště zatím s Darmailou, mě se hezky, hele. A až půjdeš spát, tak dobrou noc. A jsem rád, že tady byl. Hele, achievementy, super. A je to tady. Mám video. Já taky. Jo, koukám, že ty máš jiný, já taky. Tady mám nastoupený hoplity. Nebo je pikení, spíš to možná, ne, hoplity. Pěkný. Jo, to jdu taky. No jo. Slušnej chrám, ty bláv. A vaše povolání! Dáme pokračovat v kampani teda, no. Takže super. Tohle máme teda. I tak, ale my jsme si řekli jasný cíle, že Římany rozsekáme. Takže to doděláme. Ty máš tah, takže super. Ono to... Škoda, že jsi neviděl tohleto video, no. Tady jsem jako pěkný. Stáli hoplití ve formaci a naběhli na ně nějaký... Vypadalo to jak italický kmeny, jak samniti. Mm-hmm. Takovým tím prsním jenom chráničem a se štítama římskýma. Ten na ně, ten se rozeběh, skočil na ně ze vzduchu, on ho napíchnul v tom vzduchu na to kopí, odhodil ho. Koukou je tam bodali a pak se otočili a zdrhli. To byla dobrá věžba. Ono to... Spíš vypadalo na Spartany. Ono to furt funguje, to je jasný, že to funguje. Ten Řím ještě rozsekáte. Dnes? Ne, dneska ne. Je 11:30. Tady ještě si zaberem třeba jedno, nebo Luxolen si udělá tah a to doděláme příště. To už je fakt rychlovka, ty Římanici jsou úplně marný. A on to má asi cooldown, jo? Ale jinak Victory a How funguje. Ono hlavně s tím, že zase si povídám, bavím se s Bokem, tak by do budoucna taky mi mohl jakoby v některých věcech pomoct. Takže by to mohlo být lepší a lepší. Za vítězství!
Dám to za tebe. No já zítra hlavně vydám ten včerejší záznam, abyste zítra měli na co koukat, takže budu rád, že se na to podíváte. No a ty Římany, ty doděláme. Patragon a 067 Bok stará garda. Jo, Bok, ale Bok se k nám přidal, já už jsem ho několikrát viděl, uvidím ho i příští měsíc. Takže v některých věcech by mi mohl pomoct, i případně co se týká počítače, případně nějakého vylepšení, protože anglicky on umí perfektně, takže super. A myslím si, že dáme i taky nějakou společnou sérii nebo nějaký stream. Takže by to mohla být pecka, no. Hele, u Syrakuzy jsou dvě dvacítkový armády, jo? Jedou za tebou. Rapax a Italika. Podívej se na ně. To je dobře, že tady mám tu flotilu, která jim skříží cestu. Ty vole, já bych chtěl už konečně dokoukat tvůj kampaň za Sigvalda. To bys měl, to mě docela bavilo. Nechtěl jsem to hrát. Ale díky tobě jsem to hrál a moc se mi to líbilo. Jaký bída, jsi to neviděl. Já nevím, co ty děláš, ale já si myslím, že ty přijdeš. Jdeš do práce. Přijdeš z práce. Dáš si párky s hořticí a chlebem. Zalehneš na gauč nebo kamkoliv. Dáš si pivo a tím končí tvůj život. Poslední tvoje videa, který jsem naposled viděl, tak to je hodně smutný. Jako no. To by si měl poslat minimálně hele, 8 tisíc. To už je jako, jak je to starý? Sigvalda jsem točil minulý rok, si nekecám. To je smutný, jo. Mám kamaráda, který prostě na mě nekouká. To mám nejradši jakýhle, jo. Hodně. Tak podle mě tak rok starý, si myslím. Dva ne. I když. To možná ještě starší, tyjo člověče. To během covida jsem to podle mě už netočil. Pak jsem přišel ještě asi na dva streamy. Ty máš armád. Já to najdu. Podívej se schválně, jak je to starý. Podle mě rok, to se držím při zemi, možná rok a půl. Teď mi řekneš, mi napíšeš dva měsíce. To bych měl hodně vymleto v té hlavě už. Ale ty tu Afriku zabereš jak nic teda, pokud tam nepřijedou ty armády. To můžou přijet. Já to mám v té flotilu, takže až tam přiblíží, jaká je, potopím. A pokud ne, tak je napadnu s těma třema armádama a to dám v pohodě. 9. A když nějak postavím novou. 9 měsíců jenom, jo? Mám 200 tisíc, takže tak nějak mě to netrápí, jestli budu mít nějaký ztráty. A hodíme tady fročky ještě nějaký. A já jim tady zaberu Patavium a pojedeme příště. A když se na to podívám, tak oni vůbec nemají skoro žádný příjmy teda. Poslední video, které jsem viděl, je turnaj Jezerom dvojky, které je starý 8 měsíců. A jako tím se mi tady chlubíš, nebo mě chceš jako ještě víc nasarat, nebo co? Nebo jak tomu mám jako rozumět? Týhle tvý taktice. Jsem překvapen, ale to jako jsme oba překvapení. A
A dal jsem ti hezkou, viď? Umělec. Já vůbec nevím, co to dělá, ten umělec, nebo co můžeš dělat, nemůžeš. Ale jako moderátor, to je jako... Jsem si říkal, že umělec pro tebe úplně sedí. Furt jsem věřil, že přijdeš jednou, takže jsem ti to změnil včera, pokud se nepletu, včera. Vůbec nic, takže to je jenom tak pro efekt. No, tak to je dobrý. To jsem u tebe pěkně umřel. Ale ne, tak jako moderátor si byl vždycky hodně dobrý. Ale tím, že jste i rok nebyl, tak jsem ti dal vlastně umělce, protože jsi takový jako umělec prostě, no. Jako srandista. Tak já jsem tady pro efekt. Jo, tak jsi umělec, no. Já jsem ani nepočítal s tím, že přijdeš nikdy. Tak to je potom fantomové už hodně těžký, ale to už nevím, jako co s tebou mám dělat. Já tím, že to mám na telefonu, tak já, i když jsem línej, tak kamkoliv si lehnu, tak furt na ten Discord se dostanu. A nemusím vlastně hnout celým tělem, stačí prstama. Je to tak, Lusole, ne? Co jo? Jo, no. Asi si to... No tady teď ještě povýším pár týdků a už ti to předám zase. Asi si to budu muset tady poctivě roky odpracovávat. No tak vidím tě dneska a pak tě uvidím zase za rok, takže záleží, jak si to odpracuješ. Ne, Luxolen, hele, ten je, jakoby Luxolen je v tomhle dobrý, že když už se věnuje své ekonomice, tak mě neposlouchá. Na druhou stranu, hele, my všichni bychom si měli vzít jako z něj příklad, co se týká každý kampaně, kterou rozehraje, tak má takovou ekonomiku, kterou jsem nikdy v životě neměl. A o politice ani nemluvím, tam ho milujou všichni. Mě to dává akorát pacifisty, hele, miluje Římany, na který útočím, a co mi to tam ještě dává? A nesnáší barbary, takže to je jediný, co mi to hází. On tam má vždycky miluje Luxolena a rád poráží ekonomicky všechny. A je v plusu úplně ve všem. No to je v poslední kampani v těch Syrakuzách. Jsem konečně dosáhnul milionu. Ty vole, milion. A. Já jsem milion nikdy v životě neměl snad. No, i když jo, zařím jo. Luxolen na hrad, a mám... já taky myslím. Hele, a ve žrádle, to jsem udělal rekord, to jsem taky nikdy žutě neměl. Teď za Syrakuzy mám 550 chleba. To snad jako jsem nikdy nedosáhnul. Tak to já spíš zvládal jakoby dávat to jídlo než ty finance. To jo, tak to já měl taky třeba 200, že jo, 300 nebo takhle, ale 500 pade. Hmm. To je hodně slušný jako přebytky. Jste byli přežraný, ne? Všechny už. Nebo všichni tví poddaný už byli přežraný. Ale mě víš co, když tam máš v té straně potom nějakou týpka, který ti dává lojalitu za přebytky na jídle, no tak ten ti pak drží celou stranu, že jo? To je za těch 550 tě miluje, že jo? Si vem teď, hele, Fantome, že by si přišel do jakýkoliv vesnice, co tady Luxolen má, tak odejdeš jako největší špekou. Což v těch dobách bylo neskutečný a neuvěřitelný. Tak. Ale jako na hrad ho můžeme dát. To je jako hrát s prezidentem, jako kampaň. To by bylo úplně úžasný. No jasně, ty bys si zahrál kampaň a na mě by byly všechny ty starosti, viď? To víš, že jo. Já bych si s tebou zahrál kampaň, pak bych měl možnosti dostat se po celém světě zdarma.
To bych teda už nikam nemusel. Ne, to bys nemusel. Já nevím, proč koukám furt na to. Do té diplomacie. Když stačí si tady dát frakce a ukáže ti to, kdo s tebou má jaký vztah a případně kdo by s tebou něco mohl uzavřít. Jo, Roxolani, to byla série. Už nikdy víc. No. Tak, já myslím, že máme tady celkem hotovo. Na ně jdeme, lodě stavíme, pohoda. Tak, já si zaberu tady to jedno. Tyho, další video. Jo, já mám taky. A to samý. Taky divný, ne? No, teď se aspoň podívám na to tvoje, když ho vidím takhle na mobilu. Ty jsi ten v lese, jo? Jo. Vidíš z toho tam, to byl Patagon, jak tam běžel, ten první s těma fousama s tím culíkem. Tím dlouhým štítem. Pěkně tam kosíš. Vítězství další. Jsme prostě tak úžasný, že... Mise byla úspěšná. Jo, takhle. Společně se svým spojencem získejte celkem 160 jednotek. 60 námořních. Ovládni Bitíny, Pontus, Mezopotámy a Illyrii. A ovládni 100 sídel. No. To už máme všechno. Takže my jsme vyhráli komplet všechno úplně na maximum. Vojenské vítězství úplně všechno máme hotový. Jo. To je hustý. Proto jsem začal stavět ty lodě, protože nám zbývalo 32 lodí, tak jsem je postavil na minulý tah. Než se proti nám Peršani postaví, protože kdyby potom Peršani se rozhodli s námi bojovat, tak by jsme tu Mezopotámii museli dobít. Jo. A tak, když jsou naši spojenci, tak de facto to máme jakoby kompletní. Hoši šikovný, jsem vůbec nečekal, achievementy jsem dostal, ty už jsem nedostal, taky ani nepamatuju. Jo, tak jsem dostal tři nějaký, no. Tak super. Tyjo, já už tady mám takových armád, dostanou tak úplně solidně přes párky, že nebudou vědět. Vole, ty tam dobře klopíš. Koukám, že z Brundy si já už zdrhli, to už tady vzdali. Tak tam asi možná vlítnu já potom. Podívej, já tady mám 2, 4, 5 armád. Všechno připravený. Další dvě mám tady, které si ještě předělám. A možná, koukám, no, a možná ještě na verbu další. Teď si to tam prohlížem, no. No, ty tou Itálii projdeš jak muž máslem, no. Horší bude pak zabírat ty ostrovy, no, tu Sardinii, Korziku, že jo. Sicílii. To už bude takový jako pomalejší, s tom dostanem. Hele, oni mají už tu veteránští legionáře a pretoriány. Jo. Jo? No. Ale mají jenom dvoje, to je jako... A mají kohortu. Ty mají tak divně poskládanou armádu. Proč tam mají ty on to prostě vigily? Neumí stavět, no. Hmm. On to neumí stavět, to je prostě problém. No. Kdyby on stavil, já nevím, proč to neudělali tak. Ne naprogramovali tak, aby on prostě stavil klasický legie. Víš co, prostě nová pěchotu, že jo. Pak nějakou podpůrnou jízdu, nějaký podpůrný velitéz a nazdar, že jo. Ale všechno prostě nacpat do legionářů nebo do co nejsilnější pěchoty, že jo. To je hrozná armáda, bolí mě oči. Se nedivím. Dost možný, že kdyby tohle to dělal, tak by si ho prostě nemohl porazit, že jo. No hlavně, když si vezmeš, jo. Ty Římani prakticky s nikým nebojujou. A i tak jim umírají, jo? Nebo je mají polomrtví. A mají tady dvakrát pretoriány. Dvakrát. První kohorta, legionáře a veteránští legionáře. Pak tady mají třikrát vigilové, to je zbytečná jednotka. A žoldnéřskou italskou jízdu a žoldácký gladiátorky. Jako ty gladiátorky dejme tomu, jo, ale... Jsou dobrý. Ale... Ty vigily tam nemusím mít vůbec, že jo?
Ty žolnéře taky ne, že jo, pokud už mají pretoriány, tak mají pretoriánskou jízdu, že jo, takže prostě to jako nepochopíš. Tak jsem zpátky na Discordu, super, super. Tak si tam klidně dej, ale jako, aby ti to nerušilo třeba, jo, aby to nepípalo nebo takhle. Stačí na to kliknout pravým a udělat to. No nic. Jako to mám já, to mám u Patrice všechno stumený, takže. Dneska něco málo teda jsme udělali. Belgie je komplet moje. Dali jsme si jednu bitku, teď tady bojujeme proti Římanům, splnili jsme celkový cíle, což je super, úplně na maximum, co to šlo. Příští stream teda doděláme komplet teda Římany a budeme mít teda ukončenou tuhle naší společnou sérii a do budoucna určitě uděláme ještě další. Přendáš mi pak tribuna tenhle nový účet? Jo. Určitě. Hele, já taky jen co chci, já jsem furt legionář. Já nevím, co proč to Kubík nedělá. Kašle na to, já mu napíšu, aby to trošku upravil. Pacholek. Jo, my tam s Kenčinem tady s tebou furt hrajem. Posíláme ti tisíce na účet, jako. A ty nic, jako. Furt jsme legionáři jenom. A Fabry, přišel si bohužel pozdě, ale i tak jsem rád, že jsi dorazil, alespoň si pozdravil, to je super, rád tě vidím. Fantomku, moc krát ti děkuji ještě za těch krásných 200 korun a děkuji ti za to, že jsi dorazil, že jsi přidal zpátky na Discord a snad tady s náma pobudeš, ty víš, že kdyby náhodou cokoliv můžeš napsat. Čísmu taky ti moc krát děkuji za to, že jsi tady byl. I všem ostatním, co jste tady ukázali, i Mikelovi za follow, případně za Dennyho, že se tady ukázal. A největší hvězda je Luxolen, že jo? Jinak bych tady nebyl. Taťka Patroš. Ale já jsem to takhle bral vždycky. Já jsem rád, když mi někdo něco napíše, se svěří, nebo to, já to mám rád. A hlavně jako nemám důvod to komukoliv říkat, že jo? Nebo stejně se neznáte mezi sebou, takže zase takovýhle Lojza nejsem. Takže tak, borci. Kuba jede svoje, no tak já mu napíšu, ať jede taky svoje. Ať to taky povýší tady někoho. Naše velká familie, přesně tak. To jsem vždycky chtěl, aby jsme byli takový. Ale ještě se máte co učit. No nic, borci, mějte se hezky, všem přeji krásnou dobrou noc a děkuji za to, že jste tady byli s náma. Mějte se, ahoj. Jo, čau. Čau, čau. Rodinná firma, přesně tak. Takže taťka Patra, strejda Kubí.